Přátelé, ahoj, já jsem Václav Otruba, sledujete Vencovu zašívárnu. Dneska se dostaneme do světa knih. Podíváme se na 6 kousků z knižní edice Opium poezie od nakladatelství Dybuk. Opium poezie je pozoruhodná edice nakladatelství Dybuk, která navazuje na kultovní Květy poezie. Představuje slavné české i zahraniční autory, ale vzpomíná i na ty pozapomenuté. Hned na úvod musím vyzdvihnout grafickou podobu edice, kde jsou všechny knihy koncipovány stejně, přičemž největší pozornost trhávají krásné obálky Kateřiny Piňosové. Já to tady mám takhle v ruce, abyste viděli, jak to skvěle vypadá, když je to pohromadě. Jo. Takhle na tyhle knížky se podíváme v tomto videu. Jaroslav Havlíček, Akvárium. Hned na úvod se musím přiznat, že jsem vůbec netušil, že Jaroslav Havlíček psal také poezii. Na druhou stranu, v doslovu Michala Jareše ke knize Akvárium je zmíněno, že se může jednat o překvapení. Ano, v mém případě rozhodně ano. O to víc jsem byl zvědavý, jak si génius psychologické a hodně hutné prozy s poezí poradil. Nebudu chodit kolem horké kaše, jakmile jsem se dal do čtení, pohybovalo se mé nadšení na maximum. Havlíčka čtu rád, jeho temné, nešťastné příběhy mají obrovskou hloubku a stejné pocity mám i z Akvária. Jako bych spíš četl kratičké příběhy prolezlé melancholií a depresí. Ač je cítit, že občas proběhl pokus i o něco milejšího, je evidentní, že se Jaroslav Havlíček daleko raději rochnil v temnějších lidských stránkách. Pro představu přečtu ukázku básně, která mě přikovala do křesla. Jmenuje se Umřelo slunce a v pořadí je hned druhá na straně 10. A přečtu začátek. Jo. Z oblohy pytle husté vločky vály, když mé srdce pochovávali v holých obílených korunách, vítr hrál píseň pohřební. V prchlého mládí vzpomínkách plakali nejkrásnější a poslední. Wow, tohle je prostě bomba. A bomba je celá tahle kniha. Já z ní mám radost a vím, že se k ní budu často vracet. Jednoznačně jedna z nejlepších sbírek poezie, co jsem v posledních měsících četl. Soňa Kociánová, Já papír vím o stromech. Pokud vám jméno Soňa Kociánová nic neříká, nejspíš se není čemu divit. Dovolím si tvrdit, že se jedná o víceméně zapomenutou autorku, která žila bohužel jen 40 let, od roku 1930 do roku 1970, přičemž za života stihla publikovat jen jednou. Jistého docenění se jí alespoň dostalo posmrtně, kdy v 70. letech vyšly 2 knihy. Nyní se její jméno vrací na scénu a myslím si, že ve velmi důstojné podobě. Vlastně si tak říkám, že mě zajímalo, jaké by měla pocity, kdyby dnes v ruce držela Já papír vím o stromech. Což je teda, když to takhle říkám nahlas, velmi zvláštní, ale zase na druhou stranu krásně poetický název. Byla by to jedna z jejich mnoha knih, nebo taková osamocená vlaštovka, to už se nedozvíme. Soňa Kociánová mi připomněla Zuzanu Trojanovou, její sbírku Ruce stezku jsem četl nedávno. I ona byla velmi nadaná básnířka, která zemřela příliš brzy. A i v její tvorbě jsem cítil silný ženský element. Kociánová mi ale přijde ještě křehčí, zasněnější, posmutněnější. Z knihy Já papír vím o stromech cítím zvláštní melancholii, která není prvoplánová. Spíš mi přijde, jako by dýchala kdesi pod povrchem. Pro mě je škoda, že jsem se do ní pustil, jakmile jsem dočetl Havlíčkovo Akvárium, takže mi přišla trošku fádnější. Na podruhé už mi ale začala hrát na správnou strunu a ačkoliv si myslím, že se nestane vyloženě mou oblíbenou sbírkou, je to kniha, která by měla být věnována pozornost. Frances Horowitzová, Prolamování ticha. Frances Horowitzová je další autorka, která zemřela příliš mladá. Žila v letech 1938 až 1983.
3. Musím se přiznat, že se sbírkou Prolamování ticha jsem se trošku trápil. Respektive to bylo jako na houpačce. I když vlastně ani to není správné přirovnání. Já se této britce musel dostat pod kůži. A trvalo mi to zhruba, řekl bych, půlku knihy. Zatímco na začátku mě její lyrické básně příliš neoslovovaly, ke konci mi bylo líto, že už Prolamování ticha končí. Já nevím, jestli je to náhoda, že mi básně především na konci tak sedly, nebo český editor tak u mě knihu vygradoval. Celkově však označil čtení za spíše rozpačité, respektive takhle. Je neodiskutovatelné, že Horovicová měla talent. Avšak, když to vezmu komplexně, u mě tu pravou strunu nerozehrál. To však neznamená, že tomu tak nebude u vás. A pokud máte s touto knihou zkušenost, určitě napište do komentářů. Jsem moc zvědavý. Franz Wurm, Mezi vlnou a zdí. S Horovicovou jsme si úplně nesedli, ale pořád je to zlaté proti knize Mezi vlnou a zdí od France Wurma. Pobavila mě v doslovu citace jedné překladatelky, a kterou vám řeknu. Já tomu Wurmovi prostě nerozumím. No, chtěl bych jí obejmout a říct, já taky ne. Takhle, já poezii nepotřebuji rozumět. Naopak, líbí se mi, když má čtenářova představivost volné pole působnosti, ale tady je to na mě už příliš psychedelické a to mám psychedelii rád, musím jedním slovem dodat. Že měl Wurm velmi rozvinutý jazyk, je neodiskutovatelné. Se slovy a spojeními si uměl hrát. Většinou opravdu, to se nebojím říct originálně. Avšak po přečtení knihy mám pocit prázdnoty. Jako když vám hraje špičková jazzová kapela, která sází miliony tónů, ale vy v tom necítíte žádnou emoci. Já se omlouvám, ale Mezi vlnou a zdí je pro mě osobně nejslabší kniha tohoto videa. Ale zase dodávám, že poezie je tak osobní záležitost, že to, co mně přijde nejslabší, tak naopak vám může přijít nejsilnější. A to je přece na umění krásné. Sejdeme se, bratři, v předpeklí. Přiznám se, že jsem se této antologie anarchistické a sociální poezie z přelomu 19. a 20. století krapet bal. Bál se, že bude plná odborářských hlášek, buřictví a zkrátka, anarchie. K mému příjemnému překvapení se tak neděje. Respektive, taková poezie je zde samozřejmě také zastoupená, ale vyloženě prim nehraje. Je to zajímavý mix emocí a témat, díky čemu se vlastně jedná o dobrodružné čtení. Nechybí legendární básníci, ale i ti takřka neznámí. Samozřejmě, jak už to u antologií bývá, kvalita občas kolísá, ale zdůrazňuji, že to je opět ryze subjektivní. Mě kniha opět utvrdila v tom, jak moc je mi blízko dílo Františka Gellnera. Jeho básně zde považuji za to nejlepší. A to jsem se mu dřív nemohl dostat pod kůži, a což teda přiznávám, zkoušel jsem to dlouho a já prostě mě ten Gellner úplně nebral. Až pak po jednoho dne přišlo. Hol to chtělo čas. Naopak mi zde nesedí třeba SK Neumann. Jako celek je to ale pozoruhodná sbírka, kterou rozhodně doporučuji. Už jenom kvůli tomu, že se díky ní přenesete strojem času na ten přelom 19. a 20. století. Moc zajímavá kniha. Josef Škvorecký, Nezoufejte. To nejlepší nakonec? Jednoznačně ano. Z této knihy jsem na větvi. Bouří ve mě všechny možné emoce, především pak ale dojetí. Nezoufejte tvoří 4 zpěvy, přičemž třetí, věnovaný lásce, sloumal. A jo, divíte se, přečtěte si to a řekněte mi, zda jste se nezamilovali do Dinah. Nádhera. Wow, tohle bylo super a já si každou stranu vyloženě užíval. Josef Škvorecký je samozřejmě klasik, ale přiznám se, že mě překvapilo, jak výborný byl i na půdě poezie. Tohle absolutní skvost, lahutka, kniha, kterou budu s chutí otevírat častěji.
Já jsem tuto knihu četl jako poslední ze zmiňované edice Opium poezie z těchto 6 děl. Ostatně vlastně já to točím chronologicky, jak jsem to četl za sebou. A vlastně se obsal kruh, protože jsem byl absolutně nadšený na začátku, kdy jsem četl Jaroslava Havlíčka, jo, Akvárium. A snad ještě víc nadšený jsem na tom konci, když tu Josefa Škvoreckého. Tohle jsou poklady, které ještě k tomu vyšly v nádherném provedení. Palec nahoru, já z tohle mám radost. A vůbec celkově tohle byl, řekl bych, úžasný týden, který jsem si užil s těmito krásnými knihami. A já doufám, že se edici Opium poezie bude dařit a že bude vycházet, že budou vycházet další a další knihy. Ostatně ono už jich vyšlo poměrně dost, tohle je opravdu jenom vzorek z toho, co vyšlo. No, třeba se na některou z novinek podíváme v některém z dalších videí. Napište mi do komentářů, co vám říká poezie. A jestli třeba jste četli některou z těchto knih, kdo je váš oblíbený autor? Co říkáte třeba to Akvárium? Na Jaroslava Havlíčka a jeho poezii. No zkrátka, napište mi, budu moc rád. A mějte se hezky. Čau.